Vážená paní předsedající, vážené paní senátorky, páni senátoři, pane ministře, já myslím, když tak poslouchám ta vystoupení, tak že mnohdy mluvíme o něčem jiném, než to, co tady projednáváme. Já myslím, že ten zákon je celkem jasný a od ministra financí neočekávám žádnou charitu ani to, že bych chtěl vymítit hazardní hry, ale to, co je asi podstatou celého toho návrhu, je, aby to byla legální hra a aby byla zdaněna, aby se změnily příjmy státního rozpočtu a aby ty peníze putovaly do státní kasy. Z toho pohledu je potřeba taky říct, a já už jsem takových návrhů od ministrů financí, včetně ministra Kalouska, ale i dalších, zažil spoustu v různých oborech. Například, když ministr Kalousek s panem ministrem Drábkem ušetřili asi 1,5 miliardy na dávkách pro zdravotně postižené občany, ale ty peníze už nikdy nedoputovaly do sociální oblasti, ale prostě zůstaly v rámci veřejných financí, které kontroluje ministerstvo financí. A já myslím, že snem každého ministra financí je, že bude kontrolovat veškeré finanční toky v zemi. To tak prostě přirozeným způsobem je. A pokud jde o hazard jako takový, tak tady jednoznačně je potřeba hledat cesty, jak ho mít pod kontrolou, jak pokud možno mu zamezit, ale nedělejme si iluze, hra a hazardní hra tady je od věku, od doby, kdy vůbec člověk existuje. A problém je, že pokud se ty udičky utáhnou příliš moc, tak většinou to končí nelegálními hrami, které mají daleko větší dopad na sociální postavení lidí, že bohužel, a je to realita, že spousta sociálně potřebných a sociálně vyloučených lidí hledá v hazardu jakousi spásu a má pocit, že vlastně tím nastane ten jejich zázrak a že možná jednou zbohatnou, což samozřejmě při tom nastavení, obzvláště pokud je o elektronický hazard, tak je fakticky nemožné, protože ta míra pravděpodobnosti už nezávisí na tom, jestli se otočí kostka, ale to, co ten počítač v tom automatu nebo na tom internetu vůbec spočítá. To, co vnímám jako víceméně vyhozené peníze, je skutečně otázka tak nastavených systémů pro blokaci, které jsou v rámci internetu a určitě bych rád přivítal, pokud tady bude alespoň nějaká změna k lepšímu, protože byly tady vzpomenuty země, kde lidé nemají přístup třeba na Facebook nebo na internet a podobně, ale přesto na Facebooku jsou, protože ti, kteří o tom něco vědí, a já to nejsem, já jsem spíš uživatel než odborník, ale vědí, že to je otázka velmi jednoduché technické úpravy a víceméně všechna ta složitá, drahá zařízení nejsou moc k ničemu. To, z čeho mám obecně obavu, pokud jde o kontrolu internetu a vůbec těch sítí jako takových, je otázka problém nazývaný velký bratr, to znamená nebezpečí zneužití. Ať už to je jakákoliv instituce, vždycky to bude lákat k tomu kontrolovat i věci, které přímo s tím nesouvisí. A tady bohužel v tom návrhu zákona postrádám tu kontrolní činnost, která by zamezovala těm institucím a těm orgánům, které mají o tom rozhodovat, aby nevyužívali tento prostor v zásadě pro některé věci, které s tím vůbec nemusí souviset. Proto jsem přesvědčen o tom, že je potřeba hledat další řešení. A nejenom na internetu, ale samozřejmě i v těch hernách mimo. A nakonec podívejme se do země, která je nám často dávána příkladem Spojených států amerických, kde jednou z jejich výstavních skříní je právě Las Vegas. Já myslím, že v Česku ještě žádné Las Vegas nemáme. A na druhé straně jsou způsoby právě možná tím, že lidé se nebojí hrát veřejně s tím, že vědí, že to není něco zakázaného a zakázané ovoce bohužel někdy chutná více, než když to je legální. Takže možná hledejme takový kompromis mezi tím, abychom skutečně to co nejvíce omezili a na druhé straně, abychom tady nevytvořili černou díru, která se stane nekontrolovatelnou.